Čauke mělky nazar lidi, vítám vás opět u hry Phantom Zločin v Benátkách. A minule jsme si otevřeli ten kanál, takže začnu hrát. Ale nemyslete si, že bychom měli lézt do kanálu. To vůbec, tu ten kanál nebo spíš vlastně tajnou chodbu, už pořádně sama ani nevím. Co to kurňa fix do prčic. Sakra. Tak to byla ta minihra, co byla vypocená na tom podělaném bobalu. Já počkat. Nebo na mě mate to, jak si to zatím kinkla. No, pohybuj posuvníky. To se vám řekne. Jo, počkat, dobrý, já už jenom... Dobrý, já jenom myslím, že si nejde hnout vůbec. Takže, čím začneme? Ha! Jo, tady je to, čím máme začít první. Takže růžová, zelená a žlutá, takže takhle to funguje. No, asi takhle by to mělo být. To uvidíme za chvíli, jestli postupujeme správně nebo ne. Aby se otevřely všechny klece, no tak dobře, no. Jo, už jsem to nějak pochopila. Tak já to nějak zkusím, jakože. Já jsem to dala, ani nevím jak. Právě jsem si myslela, že se mi tady stala nějaká blokáda, ale prdlejs. Aha, tak tady tě máme. Co pám to tady kuchtí špry, co pak to kuchtí špry, ale nic. Hlavně, že tam se mažou mozky, Milhouse pak. Ne, bylo by to opravdu děsivé, co pak děsivě, taky by si se mohl pěkně rozmáznout. Varoval jsem vás, detektive, ale zřejmě jste neposlouchal. Teď je v sázce váš život. Tak to jsem teda zvědavá, co ten provaz mi tady udělá. Jo, toto, jasně, hahaha. Co? V sázce můj život. Spíš tvůj život je v sázce. Prej můj život. Detektiv není tak blbej, víš co? Oni jsou vždycky blbý ty co? Ty pachatelé toho zločinu nebo únosí prostě. Jak si myslíš, že je ten detektiv vždycky tak blbej? Co je zase tohle? Minihra během podělaný chvíle? No jednoduše. Pro jednoduše. Pohybujte posuvníky a dostaňte všechny čtyři lby na jejich místa. Aha. Jo, už dobrý, chápu. Já si to tady nějak potřebuji sesumírovat. Já tady mám těch kabelů krapet nějak moc na jednom místě. Jo, dobrý. Takže já si to odkryju a tady právě vidím, že mám mít zeleného. Je! Ten mi zrovna musí někdo vod. Čau. No promiň, musíš mi zavolat až později, já zrovna dělám video, takže si nečekaný host ve videu. Takže asi tak za 26 minut by to šlo. No, nejde. Pak bych to musel hrát celý znova, to se mi nechce. Jo, to asi jo.
ne předtím, tak se to stalo teďko zrovna. Tak prej půl pátý, já musím koukat, jo, v půl pátý, dobrý, to mi vychází, omlouvám se za moje zdržení, zrovna jsme tady měli jaksi nečekanýho hosta. Hanko a Ouško 2019, Hryzálko, jenom to tady zmiňuju, jen tak mimochodem, tohle co fakticky nebylo v režii. Jo, počkat, tak tady je, jasně, tady je ten zelený, tady žlutý. No, on se to musí nějak celý překopat právě. Tak takhle možná. Ne, vůbec. No jo, místo telefonování jsem mohla dělat, ale to se nějak hold stalo, že to prostě nevyšlo. Ale to je úplně jedno už. Cable. No to já vím cable, ale vůbec nevím, kde ten nějaký cable se nachází. Já si jenom pamatuju, že je to u nějakých schodů. Jakože tam na to je nějak vidět. Tak počkat. Po vyřešen si přibližte stůl a seberte zelenou lepku. To mám. A jo, mám se vrátit do divadla. Tak doufám, že vím, kde to divadlo je. Vydadlo. Vydadlo. Ha! Rukojeď, pořád to chce krám nějaký. Bude už aspoň dneska konec? No řekla bych, že jo. Když už máme všechny ty... prostě... všechny masky, co symbolizují ty smrtelné hříchy. Tak by to už mělo jít. Ale já zase nevím vůbec. Teď já vím, že tady nic nezměním. Já potřebuji, kdyby mě tam jakože ta nápojena mohla dovíst. Já totiž vůbec nevím, kde to bylo, ale... No, teď se mi to ještě sekne. Ne, tady to je dobrý. I když s tím načítáním to jako není moc dobrý. Tak. Co pak chceš tady? Jo. A kdyby se nám řekl, co? Červený? To asi získáme nějaký ty klíče postupně. No masku, ale člověk pořádně neví jakou. Zelený? Závist? Chtíč? To oranžovej? To bych myslela, že růžovej. Nebo ono jich jenom šest, ten sedmej. Ten je až v tamtěch dveřích. Jo, a hně. Vlastně taky máme. No, jakýže jo, růžovej. To, co pa je tady? Zahálka? Tak ne, lakomství. Žlutej. A teď ještě ta lenost. Jo, hněde. A teď už to půjde sem hezky pěkně. Hnědej, zelenej, tyjo, to jsem pak zvědavá, co bude. A ještě tady máme bonusovou hru, tak můžeme být zvědaví o to víc. No, ještě tu masku. Tak. Tam bude nejspíš tady dcera někde, to prostě musí. Líbí už přece... Vítejte, měl být konec? Detektive, na mém triumfu. Odhalil jste tajemství spásy, ale k ničemu vám to nebude. Ale to je mi úplně jedno, na vám jsem tu holku, kurňa. To je nějaký jak mlsnej kocur takovej, jak to říct. Tato hra plná hříšníků, ukrytých za nádhernými maskami, je skvělé rozptýlení, jak vidíte. Já se tady spíš neholám rozptýlovat. Může se člověkem ptylovat? Ne. Jejich dluh byl splacen. Díky oběti... A jo, oni chce upát? ...zvítězí. A Benátky budou zachráněny. Ty jako chceš upálit, ty blbe? Obětovat? No tak to musíme zastavit, kurňa. A co teď, co teď? Vodu. No to by mě napadlo i bez příručky. A máš to, jak mi víc.
Těla ty lidi kolem. Pomoc. Už jsi z nejhoršího venku. No to by zase nešlo normál rozříznout. Ne, krám okolo musí být. A jo, tam to už je bonusová, tak tady je konec hlavní hry, tada, tak super. Tak jako, já to teda nějak zkusím. A pak musí být určitě ten happy end, že ano. To by jinak nešlo. Do prkínka Nubovýho, oni nám to tady ještě stěžujou, pozor na to. Ne, to i to mám, takže já už vidím, jak to půjde. Cože, to musíme na tu lebku po každý kliknout? No tak asi hold jo, nic tam nezbývá. Takovouhle podobnou minihru jsme měli zase s těma prstenama v té hře, jak to sakra bylo. Jo, teď už fakt nevím. Jo, zbojdu a duše ukradené vzpomínky, už vím. Jenom kdyby tam ta lebka byla aspoň jenom jedna. Je, kde jsem skončila, nevím. Jo. 6, 7. Jsem 9. 10, 11, zase dolů. Ono je to takový nahoru a dolů. To tak teď nevím. A kurňa! Vzhledem k tomu, že já to nechci dělat znova, tak právě to jak jsem si to teďko pokonila, tak už budu muset počkat. Jako já bych to jinak dala, kdybych si to nepokonila. Prostě nechce se mi to dělat znova. Děkuji, detektive. Vím, že moje skromné poděkování je málo. Já a moje rodina budeme navždy vašimi dlužníky. Ale prosím tě, já jsem ráda, že jsem to dokončila, já nic víc nepotřebuju. Teď doufám, že bude nějaký video, doufám, že to jenom neodkecá, pak jako prd. Pravisimo, detektive. Díky vám, že se spása nebude živit na duších nebohých Benátčanů. Moje rodina je opět kompletní. Děkuji vám. Jenom tam šupnou obrázek. On ani hubou nehejbe, no to mě teda fakt na tom nehorázně fascinuje prostě. Je úplně nehorázně. Jo, hele, kdyby mi ten telefon začal zvonit znova, tak to prostě utnu, aby si s tím počítal, jo. Protože mi to vyšlo, že nějak půl pátý mi to nějak nevychází konec videa, takže asi takhle. Tak dobře, teď už se na to můžeme vrhnout, truhla se nám otevřela. Tak jdeme na to, uvidíme, co tam bude. Říkám opět zase moje premiéra. Tyjo, že by tam byl nějaký video nebo nějaký vstup, ne? Jenom tohle slachy, jo. Jak je to dlouhý, se ještě dopředu kouknu. To má jenom 8 stránek, no tak to je dobrý hodně. Pokud ovšem nebudou nějaký zmatky, pak už to zase dobrý nebude. Takže mi to právě přijde tím, že tady prostě nejžán video, který by nás jako uvedlo, o co tady vlastně jde. A vypadá to, že je to potom, protože Johnnyho obchod je už tady nějaký celý zabarikádovaný. No, tak můžeme přejít. To je fakt ale jako hodně naprd, ještě jako něco děláme a nevíme proč vůbec. No proč asi? Aby jsme to nějak dohráli, ale my vůbec nevíme, o co tady jde, snad nám to tady někdo řekne, ne? A vypadá to, že spása zase něco opět provedla, poněvadž to tady vypadá zase nějaký zdemolovanější než předtím. Předtím to bylo jako v pohodě, ale teď to tady fakt jako vypadá v opuštěně. Já ten krám asi vyhodím z okna. Když ne, něco takhle
Tohle co? Já to musím ženu binulovat, zase bipnout. Celý ty krámy okolo. Nerušit. Taky. A teďko bude aspoň klid. A teďko budu muset zase hlídat, jestli mi bude zvonit mobil, tak na to snad kouknu. Tak pojď se, Karo. Tam je hledačka. Ohoho, to je mrtvola, doufám, že jo. Och jo. Tak to vypadalo tak bábně. A teď to vypadá jako, že no, ho žádná mrtvola nenastala. Snad jsem si nemyslel, že to bude něco jako hledání ve fantazmatu. U té mrtvý nevěsty v tom kostele. No právě, že jsem si něco takového myslela. A ono nic. No to jenom takhle zase mělo navnadit. Já myslím, že nám prostě něco řekne dokonce ještě. O co tady vlastně jde v té bonusové hře. Říkám, dokud to nezjistím, tak mě to tady bude brtat v hlavě furt prostě. No už jsem zapomněla, jak jsou ty hledačky tady fakt od nějaký chvíle úplně mizerný. Dobrý. Zase je čem, že se mi to tady seká. Zase vidíte, klikám tady přesně jak kretén prostě. No, stonožka mušla, nevidím ani jednu. A to by měly být jakože takový viditelný věci. Že byla mušle? No dobře zase. Už na mě zase jde taková ta nálada, že bych si na to nejradši vyprdla. To je velbnosti, to je hnus. A nebo kam jsme to dojeli? No já vám řeknu, kam jsme dojeli. Do Itálie, tak jako tak. Jak samozřejmě erotika je, tady jsme v nějakém kanále u nějaký mrtvoly, za kterou jsem teda tuhle věc měla. Hledáme tady v kanále. Myslíš, že nějaký močůvce nebo co, že to je. Ne, já nečekám na nápovědu, já už jsem to dohledala. Já už čekám, až z toho zase vylezu. Tak jo, počkáme 10 sekund. No, tak to vypadá, že to asi budu muset ukončit už jenom kvůli tomu. Co teď mi dojde, že mám ještě poslední věc. Ne, ono se to pak seklo. Teď mě zase napadá taková ta věta. Prej, jak dlouho tady budu zase takhle trčet? Co se mám se mám furt zlobit, maminko, a já se tady mám zlobit s tou hrou? No sláva, už jsem s tou chtěla zase vyjít. No jako venku jsem z hledačky, ale jako dál jít ještě pořád nemůžu, protože ta mrcha se prostě nechce seknout. Hele, sekej se až pak, až to budu mít dotočený, ale teďko prostě proč se musíš sekat zrovna teď? Hele, slyšíte to? No už i ta hudba začíná blbnout. No to byla doba tak. Neznáším, když se seká už sama po sobě hororová hudba. To je hrozný. Co je? No ta hudba to je příšerný. Tyjo, my než tam prostě dovezeme. A to já nemůžu. To já nemám kliknout jenom jedno, ale já musím kliknout dvakrát, takže musím čekat dvakrát.
Frej, tátu, já se bojím. Frej, čeho by se zbál, když jsem u tebe, ne? Já se spíš děsím tý hudby. No tak teď se to snad už nějak rozběhlo. Snad nebudou tak blbí, no a už jsem se lekla. Naštěstí nám tam tu minihru znova nedali. A hledačku, to já tam solit jak kretén, co? Zase, nebejt se to seknout, tak už jsme mohli být zase dávno opět jinde o pár kroků dál. A tu ta bonusová hra je fakticky nějaká divná. Vždycky nám nějak vysvětlili, proč tady jsme, buď jsme tam měli video, nebo nám tam někdo na začátku něco řekl, o co tady vlastně jde, a je tady žádný video, nikde nikdo, pusto, nikdo nám nic neřekl, co tady máme dělat a proč, my jsme tady asi jen tak na nějakém výletě, co? Bík, já bych jednoho našla, zrovna vám to tady jeden bejk celou dobu komentuje. A oni nehledají někoho, kdo má znamení bejka, to ne. Jo hele, bejk už se našel. Páčidlo. Prej, no tak to vezmu páčidlem. To už nikdo prostě nemůže říct, že je to autorský právo nějaký youtuberky, kterou už se nikdo nezná, když už je dávno zapadla. Dávno už nenatáčí, nevím, jen takových 5 let. Co je to za mrchu? Vždyť jste viděli, že mi to tady ukázalo a tady teď koukalikám a ono tam nic není. No to tam ale fakt není. What? Jako what, kurňa, zase what? Furt něco dneska. Dneska ta hra prostě nějak nechce fachat. No, tak to aspoň, že teďko. Já už myslím, že na to, že už to tam budu takhle dělat nejméně 5krát a pořád na to nebudu moc kliknout. To by přece zase opět musela logicky být nějaká chyba hry, ne? Kdyby jste měli najít nějakou věc, která tam ve finále není. To pak nemůžete dohrát. To by byl případ jak se šipkou do mě 1000 dveří rodinných tajemstvích v tom podkroví. Wow, ale to je nice. To je kurňa nice. Tam jste měli zase hledat tu šipku. A vypadalo to, že jsem podělala nápověda. A nápověda se nepodělala. Jak máte najít něco, co tam vlastně není? Tak to toho moc nenajdete. Když jsem tady měla něco sebrat, tak nedělej fóry. Nebo dondat. Co je na tom zvůdního, když je to jenom kostra, bože. To vypadá na nějakou potopenou loď, co to jsem napasovala. A tady. To je asi nějaká jiná kostra. A že to na dálku vůbec tam ta kostra není, to je taky zvláštní. Jak smutné, co mi teda řekne, co je na tom smutnýho pro Krista Pána. Ten detektiv zase není chlap vůbec. Bú, to je jaký bú. Lé, co ty na to zase koukám jako? To bych to vůbec nechápala, no teď já to taky prd chápu. Aha. To chápu! Počkat, jako co? Na to... Já vidím, že se něco děje, ale nevím, jestli se to má dít, nebo ne. To by přece ale nemohlo být takhle lehký, nebo jo. Ha! No. To je zase chvíle napětí. No fajn, ono to tak mělo být! No tak to je dobrý teda. Na co teda potřebuješ myši, to mi to já řekni. No tak krysy, dobře. Kdo to zase měl v tu chvíli poznat? Ty zase zpátky do hledačky. Říkám, mě to naprosto teďko fascinovalo, to jsem tomu prostě nechtěla věřit, že by ta minihra mohla být fakticky tak lehká, že to fakticky dělám správně a ono jo. A teď už bych radši fakticky to pomalu nějak tak jakože ukončila. Protože za chvíli tady může být zase telefonát, sice ne nahlas, ale abych do toho prostě nemusela mluvit, něco jiného.
A zatím dobrý, hlídám, na mobilu se nic neobjevuje. Tak jako zatím ještě můžeme. Jo, pečený prsten, já bych vám četla pečený prsten. Pečený prsten, no to by mě zajímalo, jak by takový pečený prsten asi vypadal. No možná tak z chlebového těsta, nebo nějaký perníkový prsten. No to už by pak šlo, pečený prsten. Jinak to moc nedává smysl. Jo, říkám, já už to pak rychle dohledám. Kurně. No tak dělej, mrcho, nedělej tady fóry. Ale ne, já to nebudu zbytečně ukončovat dřív. Dokud to půjde, co stihneme, to stihneme. Ukončím to až tu chvíli, kdy uvidím, že mi tady prostě zvoní mobil. A já v první chvíli myslela, že jsem si něco spustila na Spotify, jak jsem si předávala ty kabely. A to bylo zase něco jiného, i když já to v tu chvíli nějak nepoznala. Děláš si zase takovou kravinu, by si zase nevymysleli. A v té vodě to taky není dvakrát zrovna moc dobrý přehledný. Já prostě zase klikám, neštu, protože ještě chci něco na těch pár sekund stihnout udělat. No sekund. Ne tak úplně sekund, spíš minut, a moc času mi teda jakože relativně nezbývá. No ale tady zase nic není. Jsem blázen, ono je 16:28 nějak dlouho. To je takový, když minutařím ráno, než jdu do školy a takový to. Řeknu příkladově. Tak to asi nějak platilo do 9. třídy, teda do prváku na střední to tak platilo. 7:09 a já vždycky takhle minutaře a říkám si těho 7:09 a ono to nejane přeskočit, těch 7:09 je nějak dlouho. No dobře, už je 29. Tak jo, za minutku už tady máme konečnou. No, já to radši už teď, mezi tím to dohledám, takže nazdar a uvidíme se zase příště.